Takže děti, mám na vás takovou otázku. Pomáháte doma mamince? Co, Tomášku? Jasně, paní učitelko. A co ty, Teresko, pomáháš doma taky? No, paní učitelko, já pomáhám a dost dělám to i jako překvápko. Hodněkrát týdně, skoro každý den. Takže to mě maminka vždycky chválí. Ty, Kubo, pomáháš doma? Co je? Co na mě všichni tak koukáte? Jo. No, já jako pomáhám dost. Jo, jako dobrý. Jako, když se nudím, vždycky jdu s mamkou pracovat. No, tak to ti teda chválím. To seš teda dobrý, když skoro takhle koukáš do toho mobilu. Ale měl bys se polepšit hlavně v tom mobilu. To jsem jako vážně naštvaná. Zvoní. No? Tak běžte. Doufám, že doma vážně pomáhá. No schle, paní učitelko. Jeden pozdraví, všichni zdrhli. No, ale aspoň zavřete dveře. Nejde. To jako musím mít sama. S těma starýma zádama. No, a já se půjdu připravit. Asi půjdu domů. Čau, kde seš, pane Bože? Pojď mi pomoct. No pojď mi pomoct, pane Bože. Já jdu si zahrát Fortnite, čus. Tak, doma zavolám. Mám tady. No, jasně. Půjdeme spolu hrát. Čau. Nazdar, tak jak jsem. Hej, zahrajem si. Já samozřejmě, že jo. No, tak hrajem. Jsem nějaký tým. OK, dobře. Jdu po něm, kámo. Jo, super. Mám to. Hlava? OK, máme to. Jo. Mám to. Mám 190. Juchu. Dobrý. 303 Hej. hlava? Tady jsou nějaký zbraně. Super. OK, vem si je. Jo. Jasně, kámo. Tady je legendárka. Vážně. Maminka, pojď sem. Ty. A jo? No tak, počkej. No já musím jít k tobě. Ty zbraně vynechám. Já chci být ještě ve škole. Proč pak pláčeš? Já chci být ještě ve škole. Tak já jdu uklízet. Tak tohle potom dáme na více, to si nechám. Jo, pojď mi nádobí. Ahoj, maminko. Maminka nejde. Tak ji to uklidím. Sem patří. Super. Tak já jdu si hrát do pokoje. Tak tady jsou nějaký nožci. Takže to musím nalepit. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte like a odběr. Tak. Tady vám představuji mýho bráchu. Je to Tade Alfador. Takže on vás taky zdraví. A my taky natáčím v jeho videích. Takže určitě se podívejte a pište mi do komentářů, co mám dalšího točit. Čau!